s tím předvedeným výkonem, samozřejmě s výsledkem hlavně. Čelili jsme si, myslím, poměrně silnému mužstvu, konzolidovanému s řadou individuálů ve svém středu, což se ukázalo i na hřišti. Možná úvod trošku rozpačitých prvních 50 minut jsme malinko možná byli nervózní, ale potom tom gólu jsme se uklidnili. Myslím si, že jsme byli v tom utkání lepším týmem. Byli jsme tam několikrát i pozice na to, aby jsme navýšili to vedení, hlavně ve druhém poločase. Všim plšek, chorý, myslím si, stoprocentní golový příležitosti soupeř, myslím, tam kontroloval jenom ekpaj, tou ekpajovou šancí a jinak v tom zápase si myslím, že víc brankových příležitostí neměl. Cením si i té, hlavně té práce do defenzí, protože jsme byli schopni eliminovat zlín, hlavně v těch breakových situacích přechodových a i to nasazení a práce až do 90. minutě si myslím, že na hranici morálu těch hráčů jsme byli schopni prostě to zvládnout a, a, pak ten závěr i s přispěním toho uklidňujícího druhého golu už kontrolovat. Takže Velká spokojenost dneska i s tím předvedeným výkonem a samozřejmě hlavně s tím, že bereme tři body. V současné chvíli má pozici střídajícího hráče a musím říct, že pracuje stejně jako ostatní, pracuje tvrdě, ale prostě máme tam zatím Tomáše Zahranička, máme tam Šimona Faltu, jdeme na nějaké vlně, máme prostě vítěznou sérii a zatím do, si dovolím říct, že prostě tady ti hráči tam mají pevné místo a nechceme tam úplně s tím nějakým způsobem hazardovat nebo šibovat s těma hráči ze zápasu do zápasu. A na druhou stranu zase říkám upřímně, že prostě Martin ukázal znovu dneska tu kvalitu, že přišel na pár minut vlastně a jednou akcí prakticky rozhodl to utkání. Tak já si myslím, že hlavně Zlín už dneska není úplně typologicky to mužstvo, který bylo dřív, to znamená, že spolehalo hrálo jenom z bloku, nehrálo úplně kombinačně, hrálo na dva útočníky, hráli rychlí věci po zisku míče. Dneska tam mají hodně šikovných i středových hráčů. Traore, Jiráček, takže trošku se změnil i ten způsob hry, je to víc kombinační, vychází z jiného rozestavení. A myslím si, že klíčový bylo to, aby jsme neumožnili předávání jednoduchých míčů stoper do té středové řady a eliminovali Traorého s Jiráčkem prostě v té kreativitě, té výstavbě, což si myslím, že se podařilo až na pár výjimek a potom ta nejbezpečnější zbraň z Lína, i když možná teď už není tolik viděna v těch zápasech, tak což to je přechodová rychlost, tak uh, tam ukázal ty náznaky, ale nebyly dotažený do, do, finále. Tam musím říct, že Zlín prostě dneska tam disponuje tou silou rychlostní, ať už na hrotu Diopem nebo na těch stranách, takže v momentě ztráty míče tam mají hodně rychlí hráče, ale myslím si, ale nechci jako kritizovat a hodnotit samozřejmě soupeře, ale myslím si, že několikrát tam byla situace, která se dala dohrát ještě rychleji od nich, ale naštěstí pro nás, jakoby, ať už jak třeba, nebo Mehanovič, tam třeba nerozběhli tak rychle, až po co jsem já viděl a, a tím pádem se možná připravili o lepší situaci, ale ale to už je spíš na hodnocení pro trenéra Páníka. Tak já myslím, že dneska, kdybychom se bavili o záchraně, tak by to bylo trošku už jako takový alibi. Že prostě dneska jsme na druhé příčce, chceme se tam udržet co nejdíl. Já žádný si myslím, že cíl, že bychom si konkrétně dávali do zbytku sezony, zatím v tuhle chvíli nemáme. Prostě chceme vyhrát co nejvíc zápasů a uvidíme, na co to bude stačit, ale záchrana se nás tady v tu chvíli už skutečně netýká.